Dobrý večer. Nastal čas, který tradičně patří sportce. Dámy a pánové, vítejte u televizních obrazovek. Pokud zkoušíte své štěstí ve hře, přeji, aby dnešek byl dnem s velkým D. Mezi ty, kterým to už vyšlo, patří i náš nový milionář, který se vsadil na internetu a v pátek vyhrál přes 1 300 000 korun. Dnes hrajete o super jackpot, ve kterém máme 187 300 000 korun. Uvidíme, jestli se vyšplhá až na 200 milionů, anebo ho do té doby někdo z vás vyhraje. Třeba už dnes. A je tu chvíle, která vám může změnit život, jako zmíněnému šťastlivci, který trefil 5 čísel plus 1 dodatkové. V prvním tahu už losujeme tato čísla. 29, 47, 27, 41, 2, další v pořadí je číslo 5 a tím dodatkovým je 21. Před námi už je druhý tah. Hodně štěstí. Je 24. října a než vylosujeme další čísla, tak ve studiu přivítám notáře, který dohlíží na průběh losování. 13. 16. 37. 34. 35. 38 a dodatkovým číslem je 32. Zbývá nám závěrečné šestičíslí šance. Přeji, ať je to kombinace, kterou máte na svých sázenkách. 223 865. Nedělní sportka je ve finále. Pojďme si rovnou prohlédnout tabulku předpokládaných výher. V prvním tahu nejvyšší částka přes 22 000 korun. Ve druhém tahu to vypadá už mnohem veseleji. Máme dva milionáře a jeden vyhrává dokonce vysokou částku přes 13 milionů korun. Druhý přes 1 400 000. Takže pro některé z vás je tady opravdu den s velkým D. A pokud s námi budete hrát příště, v super jackpotu máme 189 100 000 korun.